asi 11 let zpátky, tam se byla taková holka, 17 leta, a říkala, ahoj, kluci. A tady mám takovou písničku, a říkala jsem si, jestli byste si se mnou neskusili zahrát. My jsme ho zkusili, a od té doby s náma 10 let jezdí. Všem ženám na celém světě, hlavně těm tady v sále, moc vám děkujeme, že děláte tento svět ještě o konce krásnější. Nedochází, že už je to skoro rok, co jsme ji vydali, nějak to uteklo. A tahle ta další písnička, kterou vám zahraje, byla první single z téhle nové desky a jmenuje se Jediný, co chci. Jsme se těšili na to, že se teď v klidu a v pohodě zahrajeme a zase se nám to trošku komplikuje. Ale já myslím, že dneska můžeme s klidným srdcem na chvilku všechno vypustit, hodit všechny starosti za hlavu a prostě si užít krásný večer společně a zpívat si písničky, zatančit si. Kdybyste chtěli tančit, vůbec něčeho se nebojte, pojďte do toho. Kdybyste chtěli skákat, stojte vysoko. Kdybyste se s náma chtěli zaspívat, tak bych vám chtěl říct, že právě teď je ta správná chvíle, protože dámy a pánové, my jsme jeli. Teď se podíváme prakticky skoro na úplný začátek. Tahle ta písnička byla náš úplně první single naší první desky, který jsme kdy jako Jelen vůbec vydali.